Milí přátelé, ahoj, tady Míne Šťastná, šťastnilidé.cz. V dnešním videu si budeme povídat a budeme si povídat o tajemství, a to sice o tajném vědomí rostlin a o tom, co o tom píší všechny tyto knihy. My jsme přednedávnem natáčeli s Vítkem povídání o knize Tajný život stromů od pana Petra Folebena, o tom, co cítí a jak komunikují rostliny a tady teda především stromy. A vy jste nám doporučili ještě některé další knihy ke čtení, a to sice například tuto knihu Tajné vědomí rostlin a pak tady máme ještě knížku s názvem Tajný život rostlin. No a my jsme teda z knihovny vyšťourali ještě další knihy s tímto tajemným názvem, a to sice Tajnou síť přírody a ještě tady máme Tajný život hub. A jaké je tedy to tajemství, které ty spisovatelé považují za tak důležité, že ho dali do titulu své knihy? Tak jdeme se na to podívat, vezmeme jednu knížku po druhé a uvidíme, jestli se k tomu tajemství dopídíme. Knížka Tajný život stromů, která má své samostatné video, můžete si pustit, kdo jste neviděli, opravdu to stojí za to. Tak pan Petr Foleben, to je už zdatný spisovatel, píše velice čtivou a jednoduchou, takovou opravdu jednoduchou formu, že může psát i pro děti, a pro děti už dokonce i píše. Začnete se během chviličky, hned vás ten příběh pohltí a dozvíte se tam zajímavé věci. Hlavní myšlenka z této knihy je společně dokážeme víc, a píše se tam o tom, že stromy navzájem spolupracují, posílají si výživu, posílají si informace a podporují se navzájem, podporují i slabé nemocné jedince a vyživují dokonce i konkurenci. Takže to tajemství, které z této knihy jsme se dozvěděli, asi ta hlavní myšlenka je, že nejsme oddělené bytosti a navzájem tady panuje jednota. Padne tady jednota a spolupráce, a to se týká nejenom stromů, týká se to všeho živého, co je tady na této planetě. Všechno navzájem tady spolupracuje a není to tak, jak tvrdí Darwinova teorie, že konkurence, konkurenční boj byl tím hnacím motorem té evoluce, kdy přežijou jenom ty silnější a navzájem teda musí odstranit tu svoji konkurenci, aby přežili. Knížka nám dává vědět, že je to právě naopak. Další knihu, kterou napsal pan Petr Foleben, například, kterou my teda máme doma, i když on jich napsal snad desítky, je Tajná síť přírody, a je to o zvířatech v lese a o tom, co se děje v lese a o různých stazích. Pan Petr Foleben tady vyvrací různé mýty, které jsou o lese, a zase takovou jednoduchou čtivou formou, že během jednoho dne schramsnete tuto knížku, dozvíte se zajímavé věci, například o tom, že v lese se musí chodit potichu, nesmíte křičet, nesmíte dovádět, nesmíte křičet jako na lesy, ale pozor, tady se píše naopak, když jdete do lesa, pořádně holákejte, pořádně křičte, protože zvířata o vás musí vědět a zvířata jsou daleko raději, když vy v lese hulákáte a povykujete, když křičí malé děti, protože oni ví, a přichází lidé a mohou se vám zdaleka vyhnout. Další mýtus, který tady vyvrací, že v lese, v zimě, se mají přikrmovat zvířata, mají se jim tam nosit jídlo, nosit jim tam vodu a tak dále. A pan Petr nám tady říká, že toto zavedli lesníci, protože je baví střílet na zvěř a oni vlastně uměle vytvoří tyhleto přemnožení těch zvířat, těch divočáků, a pak říkají, jo, divočáků je tady moc, tak to je budeme muset střílet, budeme muset likvidovat. A kdo tohleto způsobil? Právě ti lidé, kteří jim tam nosí, ty lesníci, teda hlavně, kteří jim tam nosí v zimě jídlo, protože příroda je zařízená dokonale. Tam už člověk nemůže nic dokonalejšího vymyslet. Příroda bez člověka funguje. A většinou to je tak, že když člověk tam začne zavádět nějaké své rozumové zásahy a většinou i kvůli svému vlastnímu prospěchu, tak to pak fungovat přestane. Ta zima přirozeně prý vyfiltruje ty stavy a ty slabé a nemocná zvířata, která si nedokážou sehnat tu potravu, tak bohužel v přírodě je to takto krutě zařízené, že prostě třeba tu zimu nepřežijí, a tím se ovšem zredukují ty stavy, takže potom je tam ta přirozená rovnováha sil.
Takže další knížka, kterou doporučuju teda komukoliv od dětí až do starců do 90 let, čtivá, příjemná kniha, kde se dozvíte takováhle tajemství o tom, jaké zásahy třeba lesníci provádějí, někdy záměrně, někdy třeba nevědomě. Takže toto je příjemné čtení. Další kniha, která povídá o něčem podobném, je Tajné vědomí rostlin, kterou se nám doporučili ke čtení. Tuhle knížku jsem si teda přečetla, přečetla jsem si ji ráda, nicméně knihu napsal nějaký žurnalista a podle toho kniha vypadá. Je to soupis různých faktů a různých tajemství ze života rostlin. A mně se to teda nedobře četlo, prvních 100 stran jsem teda překousala takovým krkolovným způsobem složitým, že jsem musela číst jednu větu i třikrát a znova se k tomu vracet. A nicméně po těch 100 stranách, když jsem vydržela, říkala jsem si, dám knížce šanci, tak po těch 100 stranách jsem se dozvěděla například teda takovou zajímavost právě tady k té rovnováze sil v té přírodě, jak jsme si říkali tady o těch divočácích zimě, tak stejná situace o té rovnováze sil, o tom, že příroda si dokáže rovnovážným způsobem všechno zařídit teda bez pomoci člověka úplně nejlépe sama. Dočetla jsem se o takovém pokusu, protože tato knížka teda je převážně o těch zajímavých pokusech a jedním z těch pokusů bylo to, že někde v Africe zjistili, že stromy, akácie, okusují býložravci. A velký býložravci, kteří v té Africe teda jsou, to sice žirafy, sloni, antilopy. Člověk dostal nápad, že teda ty akácie nějakým způsobem ochrání, kým tam vytvořili nějaký plot a udělali takový teda pokus, kdy nechali, byl to pokus teda asi desetiletý, víceletý, kdy nechali na prostranství volně teda tak, jak to běžně v té přírodě je, ty akácie, a druhé ohradili nějakým ohradníkem elektrickým, aby zabránili těm býložravcům ke vstupu. Po 10 letech se ukázalo, že ty akácie, které volně rostou v té přírodě a jsou nechány na pospas teda s tím svým vlastním přírodním silám, tak těm se daří po 10 letech daleko víc, jsou mohutnější, jsou zdravé, jsou silné a rostou daleko lépe a rychleji. A ty, které ten člověk ohradil a které tam chránil nějakým způsobem, si jim snažil tam pomoct ten člověk, ten pěstitel, tak ty akácie najednou byly nemocné, nerostly, roznožily se tam různí škůdci a tak teda věci si lámaly hlavu nad tím, jak je to možné. A výsledek byl takový, že ti býložravci, to jedno očko toho celého řetězce těch sil, když odstranili ty býložravce, které teda okusují a z našeho pohledu tam dělají škodu, tak ti byly důležitým faktorem, protože jakmile odstranili ty býložravce, tak se tam namnožili nějací brouci, s těmi brouky tam odešli mravenci, protože zároveň tam nebyly nějaké ty hálky nebo ty nemoci, které ty stromy měly, a což byla výživa zase pro nějaké jiné brouky. Když tyhle brouci odešly, tak zase tam se namnožil nějaký kůrovec nebo zase nějaký jiný červ, který teda ty akácie ve finále úplně zničil. A výsledek byl takový, že když odstranili jedno očko toho řetězce, ty býložravce, tak vlastně tím způsobili celou sérii dalších následných škod a ve finále teda to nedopadlo dobře. Takže my jako lidé si neuvědomujeme tu jednotu, my neznáme všechny ty děje, které navzájem jsou v jednotě a jsou prospěšné a z našeho pohledu se nám může zdát, že tato situace, jo, přichází nebezpečí, býložravec okouše strom, pryč s ním, zabráníme mu, protože nám se to nelíbí, tak my nevíme, co dalšího, jaký řetězec dalších věcí nebo situací, stavu, dějů to způsobí. A hlavně v této přírodě teda člověk především koná svým vlastním rozumem ze svého chtění, ze svojí vůle, ze své neznalosti této jednoty, která funguje v dokonalém celku. Právě díky této neznalosti napáchá nejvíce škod. Takže toto byl třeba zajímavý příběh z téhleté knížky Tajemné vědomí rostlin a dál se tam dozvíváme takové zajímavosti ze světa rostlin, jako třeba, že rostliny a plodiny, a zemědělské třeba plodiny, a zelenina, cibule, řetkvičky, kukuřice a květiny vůbec, že mají své preference a že milují různé barvy například, takže
zase ze série dalších pokusů tam vyplynulo, že různé plodiny a květiny milují jenom určité barvy a když je osvítíte těmi barvami, tak vám dají lepší výnosy. Takže například cibule miluje oranžovo-červenou, řetkvičky milují modrou, slunečnice například fialovou. Zelenině a ovoce se daří úžasně a rostou jako z vody, když je osvítíte výhradně světlem jejich oblíbené barvy. Další zajímavý pokus, což teda už se také myslím, že obecně ví, nebo už jste o tom slyšeli, že rostliny prosperují výborně, když jim pustíte do éteru nějakou úžasnou hudbu. A tipněte si, která hudba teda rostlinám svědčí a která například ty rostliny vyloženě ničí a pokřiví jejich růst. Tak zkuste tipovat. 1, 2, 3. Úplně nejzamilovanější hudba téměř všech rostlin je hudba vážná, hudba dávných mistrů, takzvaná hudba klasická, hudba Beethovena, Mozarta, Haydna. Když pustíte do éteru tyto příjemně se linoucí hudby, tak rostlinka přímo pookřeje a ten přírůstek té rostliny je úplně několikanásobný a ty rostliny teda se mají k světu. A například jsem četla o takovém případu, kdy nějaký pán se nemohl zbavit divočáků, kteří mu šli na tu zahradu a pustil do éteru Michaela Jacksona nebo nějakou rockovou, tvrdou, hlasitou hudbu a už nějací krtci, divočáci a zvířata teda se tomu vyhýbali obloukem a takovouhle tvrdou, rockovou hudbu, hlasitou hudbu, kterou nepříjemnou pro ty rostliny, to zní jako kakofonie a vyloženě výsledky těch pokusů ukázaly, že ty rostliny se pokřivily svůj růst a úplně jim to zničilo. Jakoby plynulo z toho pohybu, listy byly zkroucené a ty rostliny pomalu zanikly. Dalším zajímavým pokusem, o kterém se dozveme v této knize, byl pokus, který teda dokázal, že rostliny znají pojem času. Na jaře vyrostou petrklíče, pak nám rostou třešně, a v červnu potom jablka a růže, na konci podzimu potom listopadky. Jak ty rostliny to vědí? Jak vidí, která je doba? Oni to mají zakódované v těch buňkách. Prostě vidí to, protože jsou v jednotě, jsou napojené. A jeden vědec teda dělal s těmi rostlinami všelijaké kejkle, že je zavíral do skříně a ta rostlina přesto v noci složila lístečky a šla spát. Mysleli si věci, že to teda rostlina vidí to světlo, takže to dělá na základě světla, nebo že to dělá na základě nějaké vlhkosti, tak tu rostlinu zavřeli do skříně, dokonce snad i do vesmíru, ji někam do nějaké izolované krabice ji poslali. A přesto ta rostlina v ten čas, kdy ona je zvyklá, šla spát, ráno se zbudila, v ten čas, kdy měla, vykvetla. A ty rostliny teda znají ten svůj vlastní čas tak přesně, že švédský profesor lékařství a botaniky, jméno jsem si tu nenapsala, založil květinové hodiny a je to záhon ve formě hodinových ručiček. A to sice tak, že květiny v něm postupně rozkvétají a ty hodiny fungují s přesností na 5 minut. A opět se tady dozvídáme v této knize důležitou informaci, o které jsme si povídali už na začátku, a to sice, že každý organismus na této planetě nevznikl z konkurenčního boje, ale naopak vznikl ze symbiózy. A není to tak, že velká buňka pohodí tu malou, aby ji využila, aby ji zneužila, ale funguje to na bázi dohody. Ta malá buňka je ráda pohlcená tou větší, protože ta větší ji tím obalí a chrání a ta menší zase dodá energii. A jak tady říká teda vědkyně Lynn Margulisová, symbioza, kooperace a týmová spolupráce je právě tou evoluční silou, která pohřbívá rozšířenou představu statické individuality a je v přímém rozporu s Darwinovou teorií evoluce jako konkurenčního boje. Naše tělo, nejenom tělo tady teda rostlinné, je tu představováno jako otevřený systém, který je založen na dynamické výměně se svým okolním prostředím. Takže opět se nám tady potvrzuje v této knize tahle ta hlavní myšlenka, kterou jsme jako tajemství objevili hned na začátku, že nikoli osamocení jedinci, izolovaní, jako nepřátelé, jako
konkurenti sobě navzájem, ale jako jednotná síť bytostí a nejen teda těch rostlinných, o kterých si tu povídáme, ale samozřejmě tohleto se vztahuje úplně na všechny bytosti, včetně nás lidí. Je dobré si třeba uvědomit, že naše západní a evropská civilizace teda se upírá tou cestou rozumu a aktivity a činností a takovou tu duševně, duchovní, klidnou stránku úplně opomíná a neví o ní a nechce o ní nic vědět a právě o tom se dozvídáme tady ve všech těch knihách. Možná ještě daleko lépe se o všech těchto tajemstvích dozvíme z knihy Tajný život rostlin. Hned na začátku této knihy se rozvídáme o pokusech, kdy jistý kriminolog nebo detektiv nějaký z čistého rozmaru večer se podíval na fíkus nebo nějakou dracénu, kterou měl na stole a dostal skvělý nápad. A jen tak tu dracénu připojil na detektor lži. A co se nestalo, nebo spíš co se stalo, že dracéna začala reagovat. On z toho byl úplně v šoku, protože do té doby se věřilo v tomto našem rozumném světě, že prostě to jsou nějaké kusy dřeva, nějaká fotosyntéza tam probíhá, ale on zjistil, že ta rostlina reaguje. Následovala teda celá série pokusů, která teda zjistila, že rostliny mají city, mohou pociťovat bolest, pláčí a rostliny mají paměť. Jsou schopné shromažďovat dojmy a udržovat je v paměti. Bojí se, jsou zděšené, jsou vzrušené, jsou potěšené. Dělali s těmi rostlinami tedy mnohé pokusy, když zjistili, že rostliny reagují, a to sice takové, že on přišel s nůžkama na tu rostlinu, měřil ty výboje nebo ty reakce a zjistil, že ta rostlina reaguje. A dokonce už i na váš záměr. Vůbec nebylo zapotřebí, aby tu rostlinu nějak mučil, úplně stačila jeho myšlenka. A bylo to opět velmi zajímavé, protože ty rostliny, jak jsou napojené na tu jednotu, tak oni jsou schopni vnímat vaše nápady, vaše myšlenky. A došel teda k překvapivému závěru, že rostliny umí číst vaše myšlení. On letěl letadlem někam 2000 kilometrů daleko a jenom si pomyslel, že třeba rostlinku dám ti vodu, nebo počkej, já ti ukážu. A tu rostlinu měřili opravdu na tu dálku a zjistili, že ta rostlina přesně v ten moment zareagovala, kdy on si pomyslel to nebo ono. A opět zase vezli ty rostliny snad až někam do vesmíru a zjistili podobné věci, že ta rostlina reaguje nikoliv přímo na ten fyzický kontakt, ale opravdu nějakým záhadným, tajemným, když teda mluvíme o tom tajemným způsobem, reaguje na ty vibrace, které se šíří nejspíš nějakým záhadným způsobem v tom éteru. A vysvětlujeme si to teda tak, že ty rostliny jsou napojené na jednotu toho vesmíru, že oni žijí v tom jednotném poli, z kterého si můžou teda odčíst úplně veškeré informace. Nějaký ten pan Bose, což je indický vědec, který zasvětil celý svůj život tomu, že prováděl takovéhle pokusy na rostlinách a potom to teda prezentoval ve vědeckých kruzích, což teda ti vědci, i když na vlastní oči viděli ty důkazy, ani tak nebyli často ochotní vůbec to přijmout a i přesto si tvrdili, ne, to není možné a tohle a tamto. Ale ten pan Vos se nevzdal a věnoval tomu celý život a v této knize je mu věnovaná teda značná část té knihy, protože ty pokusy jsou opravdu zajímavé a někdy jsou i legrační. Tak například podal rostlinám gin nebo whisky a zjistil, že rostliny se kymácí jako pilci a potom odpadly a po probuzení jevily známky kocoviny. Nebo například podal nějaké borovici, když ji přesazoval před tím anestetikum a ta rostlinu teda uspal, stejně tak, jako když se uspí lidi při operaci, tu rostlinu přesadil a ona rostla, pak se probudila teda z toho uspání a vůbec nevěděla, že je přesazená, pokračovala vesele v růstu a vůbec nevykazovala teda ty problémy, které běžně rostliny mají. Takže toto bylo taky například zajímavý pokus. Co bylo dalším zajímavým pokusem, že ty rostliny reagují velice citlivě na interakci s okolním prostředím a na to, kdo s těmi rostliny zachází. Dělali s nimi pokusy
takové, že dali různým lidem ty květiny a zjistilo se, že opravdu nemocný člověk, třeba když se stará o ty rostliny, tak byl schopen ovlivnit negativním teda způsobem růst těch rostlin a naopak člověk šťastný, nabitý energií, tak těm ty rostliny pod rukama jenom rostly. A prokázalo se to, že ta rostlina sama o sobě rostla takovým svým přirozeným pomalým tempem, ale když jí byla dodaná energie nějakým třeba tím radostným člověkem, tou hudbou nebo určitou barvou, tak přirozeně ta rostlina reagovala lépe a rychleji. A to teda takhle funguje i v našem lidském světě a funguje to také i v rostlinném světě, funguje to takhle úplně všude. Naopak, když dělali pokusy, že ty rostliny dali na starost nějakým depresivním lidem, které měli zrovna nějaké své psychické problémy, a nebo nějakým apatickým lidem, tak prostě ty výsledky v těch rostlinách byly úplně jiné a to radikálně jiné. Mnohdy ta rostlina třeba úplně schnila nebo prostě zastavila svůj růst a ta rostlina reaguje na vaše vnitřní nalanění, aniž vy byste s ní vůbec museli prohodit slovo. Prostě jenom na ní myslíte, jste vedle ní, jste u ní a ta rostlina na to reaguje. Takže to je další tajemství, které jsme se dozvěděli z těchto knih. Se svým zařízením dokázal tenhle pan Vose, že všechny rostliny, úplně všechny, se vyznačují takovouhle citlivostí, reagují teda na ty podněty. A shledal například, že starý strom reaguje rozvážně a pomalu. A když to slabý strom, ten reaguje podrážením úplně neuvěřitelně rychle. Takže opět tady máme paralelu s naším lidským světem. A jak řekl nějaký spisovatel nebo básník v titulu nějaké své knihy nebo písně, básně, všichni lidé jsou tráva. Všichni máme stejné buňky a všichni živočichové teda reagujeme na stejné úrovni. Rozdíl v nás lidech je ten, že my máme teda rozvinutý ten rozum, a což nám právě mnohdy zabraňuje v tom, abychom byli schopni se naladit a nacítit na tu jednotu. Pak se tady dozvíme i takové zajímavosti v této knize Tajný život rostlin o buňkách, a to sice buňkách nejenom teda rostlinných, ale i lidských, kdy Georgij Lakhovský, ruský inženýr žijící v Praze, který napsal knihu Původ života, ve své knize popisuje pokusy, které podporují myšlenku, že, přátelé, nemoc je záležitost nerovnováhy v buněčné oscilaci. A jak tady píše, je-li radiace těch mikrobů silnější, buňky začínají oscilovat nepravidelně a začínají být nemocné. A aby mohly být nemocné buňky nahrazeny zdravými, měly by stávající nemocné buňky být léčeny pomocí frekvence. A tedy radiací vhodné frekvence. Rakovinu například vyléčil tento pán podporou oscilace zdravých buněk. A to je opět naprosto opačný přístup než třeba lékařů, odborníků, kteří si myslí, že je třeba zničit tu nemoc, zničit toho nepřítele tím ozářením zvenčí. A tenhle ten pán nám těmito pokusy teda potvrzuje, že to léčení přijde nikoli zničením toho zla, ale posílením toho dobra. A naštěstí tyto informace už teda ve veřejnosti kolují a už se na to hodně lidí zaměřuje. Říká tady, že jde o umění si vybírat jenom ty nejlepší vlny a nejlepší frekvence a zůstávat teda na té zdravé vlně. A co nám teda z toho tady vyplývá ze všech těch tajemství, dalším tajemstvím je, že mysl je tady nad tou hmotou. A pokud třeba ty rostliny byly vyživovány fyzicky tou potravou, kterou měly, tak jakmile k tomu přistoupil člověk nebo nějaké vibrace zvnějška a s těmi rostlinami třeba si povídal si s nimi laskavě, pouštěl jim tu hudbu, tak ty rostliny až o 20% teda se zlepšil tím jejich růst a výsledkem bylo, že výživou pro ty rostliny byla myšlenka. A jak se tady píše, lidský faktor hrál zcela zásadní roli. A aby zjistili, jakou roli, tak teda tam udělali zase další pokus. Určití pomocníci měli hlídat zase tý oves. Řekli jim, že ty rostliny jsou ničím teda ovlivněné, ale ona to nebyla pravda. Ten oves ovlivněný ničím nebyl a po skončení teda toho pokusu se ukázalo, že oves v té půdě
kdy ty pomocníci věřili, že ovlivněný je, tak tenhle ten oves teda vyrostl úplně enormně rychle a lépe. A výsledkem bylo co? Že ta lidská víra, jenom ta lidská víra, že ta rostlina může lépe prosperovat, hrála roli živin. A závěr pokusu byl ten nejdůležitější, že mysl člověka může ovlivnit utváření buněk. A například v případě těchto rostlin, růst rostlin může být mentální energií těch lidí, tou vírou, těma pozitivníma vibracema urychlen až o 20 nebo 30%, což je naprosto fantastické. A je to naprosto fantastické i pro nás, pro lidi, a že naše buňky jsou utvářeny a vibracemi harmonickými a posílením těch harmonických vibrací se posílí nejenom teda příroda, květenavy zdejší, ale třeba i náš lidský organismus. Další myšlenka, že ten nepřítel v podobě třeba těch bíložravců, o kterých jsme si vyprávěli tady, nemusí na první pohled vypadat jako nepřítel a je to třeba náš pomocník, takže nikdy nesuďme hned podle jednotlivých detailů, protože důležitý je ten celek. Tak a ještě tady máme jednu knížku, a to sice Tajný život hub, a tajemství, které se v této knížce dozvíme, už jenom teď velice krátce, je opět v tomto duchu. Jednota, spolupráce, podpalubí. A v Tajném životě hub se dozvíme o tady tomto zásadním tajemství, že nejsou to oddělené jednotlivé plodnice, ale to podhoubí. To je to, kudy má ta síť, kudy má chodí informace, kudy má chodí výživa. Spojují se nejenom ty houby navzájem, ale i stromy navzájem. A dozvíme se tady, jaká je největší houba na světě. Dozvíme se tady různé zajímavosti o tom, že i jedlé houby mohou být v určitých případech jedovaté. A jedovaté v určitých případech jedlé, ale to bych teda radši neskoušela. Tato knížka je takové jednoduché, lehké čtení, plné různých zajímavostí. Kdo máte rád houby, určitě doporučuju. Tak, přátelé, to bylo dneska všechno. Myslím, že tajemství odkryto bylo, že tajemství teda jsme odkryli, a je to sice tedy ta jednota, na kterou hlavně naše západní civilizace pozapomněla díky rozvinutému rozumu a teda tomu vědeckému poznání, které tady se snaží všemu velet a zabraňuje a často hází klacky pod nohy takovýmhle věcům, kteří nám se snaží tyto starodávné poznatky opět připomínat. Tak já věřím, že tahle ta doba pokročí a že se ty energie vyrovnají. Další informace je tu, že teda člověk mnohdy svojí nečinností a klidem udělá daleko víc užitku než nějakou přemrštěnou akcí na základě své neznalosti a nedostatku informací a hlavně nedostatku nacítění na právě tady na tu jednotu. A ještě jedno tajemství, které bych teda vypíchla na závěr, je to, že ty příjemné harmonické vibrace, ať už v podobě barev, v podobě příjemných slov, v podobě krásných vznešených myšlenek, mají schopnost ovlivnit nejenom rostliny, aby nám lépe rostly, ale mají schopnost ovlivnit i buňky našeho těla ke zdraví a ke spokojenosti a ovlivní se tím i mnohé situace v našem životě. Tak přátelé, to už je dneska opravdu všechno. Já se s vámi loučím, věřím, že se vám video líbilo. Ještě tady mám jednu knížku, Andělé, dévové, duchové rostlin. Je to od pana Wolfa Dietra Štorla, Rostliny a šamanismus. A věřím, že toto bude zase o trošku vyšší level a o tom si budeme povídat zase někdy příště. Tak, mějte se krásně, udržujte se na vlně, na těch nejvyšších vibracích a dobře se vybírejte, kam zaměřujete svou pozornost. Prospěje to vám, prospěje to rostlinám, prospěje to vašim přátelům, vašim vztahům, vašemu podnikání a celému světu. Mějte se krásně. Ahoj.